Tak máme za sebou utkání s německým Kázlem. Jaká jsou tvoje první slova? Tak hodnotil bych to asi tak, že první třetinu tam jsme moc dobře nenastoupili, neplnili jsme ty věci, co jsme měli. K tomu jsme si něco řekli o přestávce a o té druhé třetině to bylo lepší. Věděli jsme, že ten Kessel, že budou nepříjemní, budou hrát do těla, to se vyplnilo, takže to jako tušili jsme, co to asi bude, ale přistoupili jsme k tomu špatně, ale potom jsme to rozjeli o té druhé třetiny. Ty jsi působil relativně nedávno v Rakousku, měl jsi nějakou zkušenost s německým hokejem? S německým hokejem ne, jenom vlastně byl jsem tam na zkoušce v té nejvyšší, v té délce 14 dní, takže tam jsem jako něco nazbíral, ale potom, když jsem byl v tom Rakousku, tak jsme nehráli ani přípravu nic s Němcama, takže tohle byla taková první zkušenost. Ta první třetina se celkově hrála hodně bez přerušení, vyhovovalo ti to? Tak nevím, jestli mě to vyhovovalo, my jsme teďka v určité fázi přípravy, máme hodně tréninku, vlastně to na kondici, takže hodně bruslíme, takže možná to bylo vidět v tom zápase, že jsme byli možná trošku unavení, nejezdili nám nohy, ale myslím si, že o té druhé třetině jsme to zlepšili a zase tak hrozný to nebylo. Na druhé třetině si připsal asistenci v přesilovce, byla to secvičená akce? Tak máme tam určitý pozice, kdo kde hraje a tam to se... Vlastně já jsem dostal nahrávku dolů a viděl jsem stráčů, že byl tam, kde má být, tak jsem tam hodil a on si s tím poradil, takže se cvičením to vyloženě nebylo, ale stáli jsme tam, kde jsme měli být. Následně jsi si připsal gól, kde si uplatnil hlavně důraz na brankovišti. Tak tam jsem měl asi tři střely po sobě, začal to skákat po brankovišti, byla tam šermovačka, pak to tam doskákalo, takže historie se neptá jak, ale důležitě to tam padlo a mohl jsem tak pomoct týmu. Jsem rád, že jsme to nakonec zvládli a nepřipustili jsme tady nějaký drama nebo něco a do té druhé třetiny myslím, že jsme to drželi ve svých rukou. Jak celkově hodnotíš tenhle týden, který nabídl hned dvě mezinárodní konfrontace? Tak určitě zajímavá zkušenost. Jak jsem říkal, ta univerzita, ten McGill, vlastně kanadští hráči do těla, urputní, nedali nám kousek ledu. Dneska zase Němci podobný, mají tam hodně Kanaďanů, takže zase hráli do těla. Zase to nebylo nic lehkého, pro nás určitě zkušenost. Jsem rád, že jsme si s tím poradili, máme dvě vítězství, takže to se můžeme odrazit a už se díváme na příští týden.